Hlásíme se vám po tak nějak 4,5 hodinách, potom co jsme dojeli sem do Německa, kde momentálně stojíme na parkovišti, kde stojí i karavany, oni jsou takhle všude za náma. A my tady stojíme s autíčkem s tím, že jsme si připravili spaní. Jo. Protože zítra se vydáváme na dlouhou cestu do Francie. Přesně k Normandii, takže asi 8 hodin cesty. Takže to bude peklo. 8 hodin cesty nás čeká, no a my jsme si to připravili takhle hezky. Já nevím, jestli to bude moc vidět, doufám, že jo, když tak vám to ukážeme ještě ráno. Jakoby řekla bych, že to nebude až tak pohodlný, jak v nějakém 4hvězdičkovém hotelu, ale na to přespání by to mohlo stačit. Jo, já si taky myslím. Takže my se vám ozveme spíš až ráno. Budeme rozlámaný určitě, takže to bude pecka. Jo. Teď jsme na docela dost pěkném místě. Máme za sebou takhle věž nahoře, já nevím, jestli to bude vidět, ale není to vidět. Ne. Je Čapí hnízdo. A takhle tady je ta ulička těch starých baráků, takových těch německých. Tak jak jsou úplně nakloněný, vidíš tady ten jeden, jak vyčnívá, tady ten. No, takže ono je to takhle to. My tak za hodinku vyrážíme dál, jsme 3 hodiny od Belgie. Až dorazíme k Belgii, tak jedeme dalších asi 5 hodin do Kresčaku, což bude docela šílená cesta, protože budou ty největší pařáky. Takže počítám, že pojedeme tak v 35 stupních, což bude docela jako mazec. Ale nějak to zvládnout musíme, ale tohle je teda fakt jako pěkný. Ale jak je to křivý úplně. Jo. To je vtipný. Hele, a odsud jde vidět to hnízdo. Jo, a takhle jde vidět to hnízdo nahoře. Je to pěkný. Ale co jsem koukal, tak tamhle je asi nějaký Mě by to kostel. zajímalo zevnitř, jak to vypadá v těch baráčkách. Jo, ale takhle máte celou tu ulici, což je strašně pěkný. Jsme po 10hodinové cestě ve Francii. Konečně na místě, tak kde máme být? Tak, vypadá to asi tak nějak takhle. Je to jenom taková zastávka na to, aby jsme tu dneska přespali a druhý den pojedeme půl hodinky k tuleňům. Doufám, že tam budou jako. Pokud tam nějaký budou. A pak do prvního kempu, kde konečně přespíme. Konečně se normálně vyspíme ve stanu, kde máme takovouhle matračku na fukovačku, takže to bude úplně skvělý. Ale ty nám pojď tady ukázat, co jsi tady vymyslela. No, protože momentálně spíme jakoby v autě už druhou noc, že jo? Takže tady jsme si dali takhle jako tu madraci a ona nejde nafouknout tady v autě. 2 deky, tady to. Tady máme když tak větrák, tablet na spaní. No prostě jsme si to tady udělali pěkný jako. Tady hnedka máme takhle malou rozhlednu. A tam vzadu jsou krávy potom, ale to už ani asi neuvidíme. Ty musíš vždycky zmínit, že jsou všude krávy. Jo, prostě jsou tady krávy, no. Krávy jsou úplně všude, ale to je jedno. No, co jako. A my ráno vám ještě ukážeme tady v tom městečku místní pekařství a bagety, croissanty. A celkově to mini městečko nebo mini vesničku nebo co to. Tak. A pak se těšte na pláže a na takovéhle věci.
Dneska ta cesta byla úplně zabijárna, jako nic jsme nechtěli ani natáčet. My jsme jeli a mělo to, bylo venku 42 stupňů a mě, že automaticky prostě nefunguje klimatizace, prostě problém. Takže bylo docela nachcípnutí, museli jsme docela dost zastavovat. Byli jsme spocený úplně, jak nevím co, a bylo to hrozně nepříjemný prostě sedět v tom potu celý den a nic prostě, já nevím, no bylo to hrozný jako. No ty si hlavně půlku cesty prospala. Co kecáš, já jsem spala třeba hodinku. Spala 2 nebo 3 hodinky, no takže. Kecaj, no. Takže samozřejmě jsem si to musel odřídit já, no. Ale už jsme si dali spršku. Vypadám teda tak, jako... spršku jsme si dali Ježíš, tamhle. natáčíš mi čelo. Jo, promiň. Jo, spršku jsme si dali tamhle, kde jsou mý rodiče. Takže... A zítra budeme více fresh. To doufám. doufám. Takže my se vám ohlásíme zase zítra ráno. Tak dobrou noc. Dobrou. Já mám mluvit, ty mluv, já se soustředím teď na tohle. Jo. Tak co tam počkej, momentálně už je kolik hodin? No, 9:30 a my vyrážíme na Lachtany se podívat, jestli tam na nás budou čekat. Já doufám, že jo, protože se na ně hrozně těším a chtěla bych je prostě vidět. A potom vlastně máme cestu k nějakým útesu. Jo, k útesu máme a pak do kempu, tam máme check-in v 2:30 a pak asi ještě něco vymyslíme. A teď bychom měli za půl hodinky dojet k těm Lachtanům. Je to nějakých 26 kiláků od toho místa, kde jsme přespávali. Jinak spaní bylo horší než to předešlý. Já jsem si přeležel nějak blbě rameno, takže mě docela bolí rameno. Je pravda, že mě se teda tu noc taky spalo mnohem líp než dneska. Jsem se probudila trošku rozlámaná, ale to jsem si hnedka vynahradila procházkou na čerstvém vzduchu a hnedka mi to pomohlo. My jsme momentálně dorazili sem na parkoviště, ještě čekáme na mý rodiče, protože k pláži pojedeme autem, protože mají karavan. A tady Marčka vám něco chtěla říct, že? Povídej. Ne, já jsem vám nic nechtěla říct, Míra se jenom vymýšlí. Nevím, co jsem vám chtěla říct, zapomněla jsem asi. Takhle, co se týče jídla, tak my máme, jak ty jsi to jídlo hodila asi do zádu, viď? Jo. Tady Maruška nakoupila strašně moc jídla. My máme jakoby jídlo s sebou, ono je... To jistě, že jo. Jo, takže my máme nějaké jídlo právě tady takhle jakoby nakoupený. V karavanu pak v lednici máme ještě nějaké věci. Jo, takže my jsme vybavení vesměs takhle. To máme plný tady. S tím, že teď jak budeme v kempu, tak už budeme spát normálně klasicky pod stanem. A musím říct, že benzín je tady taky docela dost dražší. Tady jsme dávali €60 za litr. Nevím, že to bylo nějak 42 korun, že se přepočítalo. Jo, no asi 42 korun cca to dělalo. Už jsme tankovali asi 3krát. Ale dojezd máme docela dobrý. Právě ve Francii je docela problém s tím, že tady není moc benzínek, takže pokud pojedete do Francie, tak si na to dávejte pozor. Je pravda, že já od té doby, co jsme ve Francii, tak jsem narazil zatím na jednu benzínku. No to já taky. A takže... taky je blbý to tankování nějak, takže tam nejdřív musíš dát tu kartu. Jo, nám to nefungovalo, protože oni jsou tam automaty na kartu, takže vy si tam dáte kartu, navolíte si ten jakoby stojan, kde vy tankujete a dáte částku. No, ale nám to nefungovalo, takže my jsme si museli zajít normálně na pokladnu, říct si, hele, my chceme tamhle, máme stan 4,
chceme plácnu 20 litrů. Ne 20 litrů, oni to právě nemají takhle. Oni to nemají na litry, ale na eura. Takže my si řekneme, ale chceme platit třeba 20 euro. Oni tady nemají Natura 95, ale mají tady Euro 95. Jo, v Německu mají zase super něco, teď nevím. Super. No super něco taky, no. Takže já jsem si tam navolil 20 eček, říkám, jo, to bude dost, 13 litrů, ale nevadí. A my teda teď počkáme a pojedeme dolů a tam vám ukážeme, jak to vypadá na té pláži s těma tulénama. No a my jsme teď u moře, takhle hezky. Marka zrovna sbírá mušle. Tam na druhém tom břehu tak jsou tuleni. Já vám je úplně neukážu, ale zkusím vám sem hodit potom nějaké fotky nebo nějaký jiný záběry. Ale je to tady pěkný, je tady fajn. Tak jsme u moře. Po 2 hodinách jízdy jsme oficiálně u moře a ne u souši. No a jaký jsou ty pocity? Je to tady krásný, nádherný, akorát, že je studená voda a fouká. To moře je fakt jako ledový, ale je to pěkný a my jedeme tamhle takhle k těm útesům. A tamhle mám rodiče a ty šli tamhle a ty natočí nějaký záběry z drona, takže ty pak uvidíte taky v tomhle videu. A já jsem teda fest spálený, já jsem vám to asi včera neukazoval. Ale jenom na jedné straně se spálil. To je z toho... To je z toho, jak řídí člověk a jak to na něj praží. Tak fakt jako neskutečný vedro a včera jsme měli 42 stupňů a já jsem se teda fest spálil. No a brácha ten šel napřed, ale nevím kam až došel, takže... Ale je to tady fakt pěkný. Jo. Tak, my jsme teď tady, jestli to vidíte, jsme na té druhé straně vesměs. Před chvilkou jsme stáli až tamhle někde v polovině a došli jsme si to až sem. Trvalo nám to asi jak půl hodinky, Racek. A ten Moruška teď sbírá mušle. Tady nejsou mušle, tady jsou takové hezký kamínky. Ukáž, co si taky našel jako za kamínek. Jo. Chápete? No, tak jestli to vidíte, tak... Tady teď koukáme na tohle, dál asi nepůjdem. Já bych šla. Tak jdeme. Ale nemusíme, jestli nechceš. Ne, půjdeme ještě kousíček a pak se vrátíme zase zpátky. Počkáme na ostatní a... Pojedeme se najíst někam. A pojedeme natankovat, pojedeme se najíst nejspíš. Nebo jestli vezmeme nejdřív kemp, tam si uděláme jídlo. To uvidíme na domluvě, ale ten kemp je ještě nějakých 40 minut asi odsaď, nebo 36 minut nějak tak. Ale to už nás nezabije, to už je fakt kousíček. Oproti včerejšku, co jsme najeli těch 10 hodin, tak tohle je pohoda. No a v tom kempu budeme se trvávat 2 dny, takže úplně jako pohodička, uděláme si vše, co potřebujeme. Vyspíme se normálně. Vyspíme se normálně, odpočineme si
zkontrolujeme záběry, jestli všechno sedí, jestli je všechno v pohodě a dáme zase nějak vědět. Tak jsme oficiálně v kempu, už asi pár hodin, ale byli jsme docela stáhný, já jsem teda spálený, docela fest, takže já teď na sobě musím mít mikinu. Já jim to ukážu až zítra. A takhle vypadá náš plácek. Takhle tady máme stan, stoleček ze židlí. Jo, takže já když vám to ukážu, máme to vyvalené vesměs takhle. Tady máme dole naše místo, odkryto. Nikdo tě neslyší, mám mikrofon tady, že jo? Aha, no. Tak jenom tě pozdravuju. No, pojď tomu. Počkej, ahojte lidi. No, necháme to být. A tady máme takhle auto, tady mám boty. K tomu by byl takový veselý příběh, ale já vám pak ukážu takový jedno video. A tamhle mají mý rodiče karavan. Takže my jsme za to dali, budeme tady 2 noci, dali jsme za to 60 € za ty 2 noci. S tím, že tady máme vodu, záchody, sprchy, je to tady fakt pěkný. Za 2 osoby, takhle, takže jinak by člověk za to dal třeba 30 € za osobu. A my si jdeme lehnout a zítra půjdeme na černou pláž, o který jsme ani nevěděli, že tady je. Ale řekli nám to na recepci, že tady něco takového je. A to vypadá úplně hrozně, jako. Ale já vám to zítra s Maruškou ukážu. Tyhle až to plechový hrničky, veď? A nemůžeme najít plechový hrničky, takže tady teď lítáme, protože si chceme ještě udělat nějakou polívku nebo něco k jídlu. Takže my se uvidíme zase zítra ráno, ale ještě jedna věc, nezapomeňte dát like, odběr a sdílet tohle video. A já jdu pomoct, jinak budu sežran zaživa. Taky pozdrav, mamko. Čau. Tak, my teď jedeme, kamže to jedeme? Etretat. Na pláž. Teď. Ještě tamhle čekáme. A kouknout se na sloní nohu. Na sloní nohu se kouknout. Chobot, jo? Chobot. Tak To na už je chobot. ono. No tak je. Takže se jedeme podívat tam. Vypadáš jak Han, zrychle a zběsile. No. Taky se cpeš, vole, máš takhle to. Jo, ten to dělal taky vždycky ty křupky, nebo co to No. To je co ten táta ještě? Jen to taky trvá. Táta musí všechno pozavírat. No pojď, do mé limuzíny. Abych si nespálil ruku ještě víc. No vypadám jak šofér. Ale, koukal jsi na nějaký parkovací místa? Ne, nekoukal. Já jsem právě teď akorát čučil, tak počkej. Tak, jsme tady, viď, zlato? Jo. A tady máme ten sloní chobot, mám za to. Jo. My vám ho pak ukážeme z větší blízkosti, ale my teď se vydáme tamhle tím směrem na ten kostel. Že by mohl být hezký výhled. A zatím tady máme nálet Racku. Ale je nám nad hlavami úplně těsně. Jo, já když to ukážu, já nevím, jestli to bude vidět, nevím, jestli to šlo vidět, doufám, že jste to viděli. A my vám to teda ukážeme, jak to tady celý vypadá. Je to tady hrozně pěkný, je tady taky příjemný počasí. Jo, mě je zima teda. No, tak já už... No tak... To není teplota pro mě, no. Prostě. No, kdyby si radši Španělsko. Ani nemusí Španělsko, někde prostě, kde nefouká, je teplo. No, takže my vám pak ukážeme, jak to vypadá nahoře. Mám ho. Zaznamenal jsem ho. A pak si když tak ukážeme nějaký jídlo, když na něco půjdeme. Zatím, co se týče cen, no tak jako taková normálka bych řekla. Normálka? Já jsem dneska třeba za litr benzínu dával 2 eura. Takže jsem platil za 30 litrů 60 euro, což je dobrý, přibližně 1500 korun, no. Ale spíš myslím, jako co se týče těch náramků a tady toho, tak je to víceméně jako v To je všude, to je úplně všude stejný, no. No. Takže
to nevidím rozdíl moc. Tak my se vydáme nahoru. Jdeme na to. Jo. Tak se potom ještě končím. Po dlouhém výšlapu jsme tady. A je to tady strašně pěkný. Veď? No, my jsme stále z dola jsme šli až tady takový sem nahoru. Máme takovýhle hezký výhled. Teď jsme hodně blízko. A je to tady pěkný. A už se konečně dá chodit normálně. A jsou tady ty šlece. Všude. Jo, úplně všude. No a teď jsme došli na asi nejhezčí místo. A to je tady to. To je tak úžasný. A hlavně tamhle tím směrem je takovej, nevím, jestli to je bunkr, nebo něco je v té skále, takže tam se chceme ještě jakoby, tam to chceme dojít. Ale je to tady fakt jako pěkný. No a tamhle nahoru se dá vesměs jít ten výšlap, na který jsme původně měli jít, ale on je docela vysoko a mně se úplně nechce. Takže si to vezmu takhle jakoby od spoda. No, ještě vám ukážu, jak to tam bude vypadat, snad dobře. Tamhle je ten bunkr, nic zajímavého tam vesměs není, ale to, co vám ukážu teď, je o dost zajímavější. Já to teda jenom musím dojít, ono teda chodit tady po té cestě je docela za trest. No tak ty máš teda úplně nejlepší obuv na to. Ale jo. Ale to je tohle. Tak to je něco.